Na druhou stranu, oni to některý lidi přehánějí, protože furt cestujou, takže nemají chvíli na to se jaksi usebrat. No. Tak to myslím, ale není můj případ. To není tvůj případ? Ne. Ne. No ne, tak když já to beru, že divadlo a k tomu máš pořád, předtím sněla taky něco, že jo, nebo ty nábytky, to jsi taky dělala nějakou dobu. To jsem nedělala, to jsem vystudovala, to mě zajímalo. A proč to studovala, když to pak nedělala? Protože mě to zajímalo, protože mě baví růst, víš, růst je jedna ze základních lidských potřeb. Jak má takový povýšený růst? Ale nemám. Z základních lidských potřeb. To mám z brožury, kterou jsem sama napsala. Tak tohle to nemám z brožury, kterou jsem sama napsala. Tohle to je brožura od Tonyho Robinse, kdyby tě to zajímalo. Jo, to je od Tonyho. To je od Tonyho. Toho neznám. Tonyho, no.